Now we'll continue. Prema bhakti candrika. Yesterday also I listened the first part, which was about Guru Tattva. Why we should take shelter on Sri Gurudev. Now, Narottam Das Thakur Mahasaya is saying that after you will get these blessings from Guru, then you have to follow the scriptures. That is the path how one can achieve the highest goal. Sri Chaitanya, Nityananda, we got this advice from them also. Here Thakur Mahasaya is saying that Bhagavato Shastra Marmo Navavidha Bhakti Dharmo Sadai Koriva Sushevan. Why we have to follow the scriptures? Because in Shastra says that if somebody will follow the scriptures, only they can achieve the highest goal. If somebody will not follow this, they will not get anything in their life. Maybe they can do so many things by their effort. But you have to know this. By our this physical effort, by our this little mental effort, we cannot realize, we cannot feel the highest knowledge. We cannot see the light. That's why I have to follow the scriptures. Swayam Bhagavan, he said, Ya Shastram Vidhim Utsrijya Vartate Kamacharata No Sha Siddhim Avapnati No Shukham Na Parangatim. All our activity is trying to find the real happiness. That is our eternal desire. Shukham me bhuat, dukkham me mavut. We want to be happy. We want to delete all the distress and sadness from our life. That's why by mind we are always desiring for this ananda, happiness. That's why Krishna, he says that Yah Shastra Vidhimusajja, if somebody will just leave the path of scriptures and he's trying in his own way, that means by his speculation, then what he will get in his life? No Shasiddham Avapnati. He will not get siddhi, the perfection, by this sadhana, by these activities. No shukham, nor the happiness. For what? For his own activities searching for. And nor he will get any high stages in his life.
A nedostáhne ani vyšších stavů, vyšších pozic v tom životě. They have to do this circle. That means run. Budou se pořád vlastně točit dokola v kole. They can try with their 100% effort. I když se budou snažit vlastně What na they 100%, but they will get nothing. tak nic nezískají. That's why Sriman Mahaprabhu, he introduced us, Proto nám Šri Mahaprabhu představil, not only Sriman Mahaprabhu, Sri Nityananda Prabhu introduced us ale byl ten to Mahaprabhu, Bhagavad. ale i pan Nityananda nám představili 2 Bhagavaty. দুই ভাই জীবের খালি অন্ধকার দুই ভাগবত সাথে করান সাক্ষাৎকার. They introduce us to Bhagavat, Představili nám 2 Bhagavaty. that by these 2 Bhagavat one can achieve the highest goal. A za pomocí těchto 2 Bhagavatů Which these 2 člověk Bhagavat? může získat ten nejvyšší cíl. A kdo to jsou ty Bhagavati teda? এক ভাগবত বড় ভক্তি রস শাস্ত্র আর ভাগবত ভক্ত ভক্তি রস পাত্র. Number 1 Bhagavat is Bhagavat the číslo 1, scripture, Srimad Bhagavat. to je písmo. And the second Bhagavat is A ten druhý Bhagavat to je the patra, that means the container to je of ta bhakti. nádoba z Bhakta. bhakti. To je bhakta. Only by their blessings, only by their mercy, Jenom jejich požehnáním a jejich milostí we can achieve, the sadhaka can achieve the highest point, může the ultimate se goal sadáka dostat in do their toho life. konečného cíle. That's why we have to follow the scriptures. Z toho důvodu je potřeba There. následovat písma, During to following the scriptures, protože there will be so many things will come zatímco je následuje that will be písma, beyond to our intelligence. tak se dostaví tolik věcí, které But then also we have to follow the scriptures. rozruší naší inteligence, musíme pořád následovat Because písma. without this knowledge, without following this path, no one can get this. Protože bez následování téhle cesty to nikdo nezíská. What we'll get from this 2 Bhagavat? Co od těchto 2 Bhagavatů získáme? What we'll get, we have to get from these 2 Bhagavat. Co od nich musíme získat? Od těchto 2 Bhagavatů. We have to know the real bhakti. Musíme se dozvědět, co je to ta pravá bhakti. Because the practice in sadhaka life is the highest practice in bhakti. Protože ten život sadáky, to bhakti, ta nejvyšší praxe. There has certain ways, so many ways, Existuje několik, vlastně hodně různých způsobů and they have the target. a ty mají vždycky svůj cíl, svůj Vadanti tat tattavit yach jnanamadhyam brahmeti paramatmeti bhagavaniti shabdati. Scriptures, the rishis, they said that he is Supreme Godhead. But the sadhakas, according to their sadhana, they will know him in that way. ty svědci říkají, že Pán Krishna je nejvyšší Like osobnost Brahma, božství a ty sadakové ho poznají díky tomu studiu. like Brahma, like Paramatma, Ve 3 And vlastně Bhagavan. fázích ho poznají jako Brahma, jako na duši, Tři jako aspekty podle Bhagavan. toho, jaká je jejich praxe, taky uvidí toho stejného ve 3. he is Supreme Godhead. Why? The sadhaka will see in that way. Proč ho ten sadaka Some uvidí? group, they will see that he is Brahma. Proč the někdo, lives. nějaká skupina sadaku uvidí jenom jako Brahmu, Some sadhakas, they will see Brahma. he is Paramatma. někteří ho uvidí jako Paramatmu, Some will see as his beloved Prabhu Swambhu. někteří ho uvidí v té podobě Bhagavan. Why it is happening Proč se to in tak their děje life? v jejich životě? It depends on their seeing, that means thinking.
To záleží na tom způsobu jejich vidění a In myšlení. scriptures about this matter, there has a very nice example. Manir yatha vibhagena nila pitadi bhidyuta rupa bhedama vapnoti dhyana bheda tathachyuta. Money, a jewel, a diamond. If sunlight will fall in this diamond, Když sluneční svět dopadne do diamantu, so many people, they are standing in various directions. When the sunlight will fall and when it will go out through the jewel, from one direction they will see the light like blue. Když vlastně dopadne sluneční svět do diamantu, Yeah. tam budou stát lidi okolo, tak z jedné strany to může někdo vidět jako From another direction they will see the light is like red. a z druhé strany Someone will see někdo yellow. vidí jako červený tu barvu a někdo to vidí jako žlutý světlo. But the truth is that the jewel is one and the sunrise is also one. Ale pravda je taková, že tam je jeden ten drahokám a jedno sluneční světlo. Only the direction, how we are seeing, how we are thinking, Ale jsou tam různý směry, jak se díváme a jak myslíme. it depends on this. A na těch to závisí. Brahma, if you say Brahma is only light. Můžete říct, že If we Brahma just think to je about jenom this, světlo. light must be a source. Tak když se nad tím zamyslíte, Is tak that- světlo musí mít zdroj. There has a very nice example in Nyaya, Dhumat Banhin. Další krásný příklad o tom. That means if you see some smokes, there must be a fire. Že když vidíme někde kouř, tak je jasný, že tam musí být i oheň. You have to know that there must be a fire, then from this fire this smoke is coming out. Musíte vědět, že ten kouř pochází z That ohně. means when you will see the light, you have to think. Behind of this light there is source of the light. Takže když uvidíte světlo, tak se taky musíte zamyslet, že za tím světlem je nějaký jeho zdroj. The difference between all of them, it's like our intelligence is not going such stages. Ten rozdíl mezi nimi je kvůli tomu, že tu inteligenci má každý na jiný úrovni. It was also very nice story in Srimad Bhagavata. Šimad Bhagavatamu je krásný příběh. One day, Devarshi Narad, Narada Muni he jednoho was dne coming to meet Krishna. se šel jednou setkat s Pánem Krišnou. And you know, he's a great saint. A víte, on je velký světec. He has so much power by his own tapasya, own A sadhana. díky svému odříkání a své sadhany má velikou moc. And he's going everywhere by way, that means flying. A on vlastně je schopen lítat kamkoliv, kdekoliv. It's like a bima. Aeroplane. Aeroplane. Je jako letadlo. Way. And it was happened when he was coming from so far away, the people, they knows Devarshi Narad, but from far away they cannot recognize. Takže když třeba někam takhle přiletal, tak lidi ho They sice were seeing znali, the light, ale nemohli ho poznat z big dálky. light. A viděli ohromný světlo, jak se přibližuje. There's a big light. Říkali, tam je velké Why? světlo, co to je? The some people, they left, A nějaký lidi ale odešli. only to see the light. Oh, only the light. Říkali, to je jenom světlo. Then Narada, when came so near, A když se Narada Muni přiblížil, then they found, oh, that is not only the light, there has some form. ti, co zůstali, říkali, to není jenom světlo, to You má see, nějakou podobu. there has one Vidíte? form. To má podobu. Oh, maybe from this source, this light is coming out. A možná od toho pochází To vlastně notice. světlo. Some people also left. A víte, nějaký lidi odešli, tak Kromadavan Narada Yuktavadesha, when he came so near to them, oh, it's our Devarshi Narad. We know him very well. Když ještě se můžou poznat, a říkali, to je nějaký Narada Muni. That is the point of this tree. To je ten bod. Some sadhaka, they will stop only to see the light. Oh, it's light. Okay, it's Nějaký light. sadakové se spokojí s tím, že je to světlo. That is their target. A to Only je to see jejich the cíl light. vlastně dosáhnout. Then they will stop their sadhana. Okay, Jejich I sadhana tam got my končí. highest point.
dosáhli svého nejvyššího vlastně bodu. But some will stay. Ale někteří zůstanou. If there is light, there must be a A source. říkají si, když je tady světlo, tak tam musí být nějaký zdroj toho. Then they will see the form as Paramatma. A pak uvidí tu Meeting podobu, což je vlastně Paramatma is the highest goal of yoga marga, the path of yoga. Pro jogíny je vlastně to poznání Paramatmy nejvyšším cílem. Then they will stop their Takže sadhana. oni tam Okay. zastaví svůj sadhanu taky. We have made some Paramatma, that's enough. Potkali jsme se s Paramatmou, tak to stačí. The sadhaka also will live to see him, to realize him. Sadhaka chce vidět, When he will come so near, pochopit. then the devotees, that means who is in bhakti marga, they recognize, oh, he's our Prabhu, Swam Bhagavan. Ten bhakta tam dostane dokonce, když on se přiblíží, tak ho poznají, to je náš Bhagavan. Then they can grow up their relation. A v tu chvíli může ten jejich vztah vyrůst. It will happen only in bhakti path. Tohle to se děje jenom na cestě bhakti. In bhakti path, sadhaka can go so near, Protože v cestě just bhakti face to face může jít with sadhaka Swam Bhagavan. velmi blízko k Bhagavanovi, obličeji, tváří tvář. They can establish a relation, Můžou ustanovit sweet relation. velmi sladký vztah. Not only he is Prabhu and I am servant. Nejenom, že on je můj pán a já jsem jeho služebník. He can accept, he can worship like their child. Lze ho dokonce uctívat jako dítě Parental mood. v rodičovské serve náladě. as a servant. Dasya mood. Potom je tam služebnický vztah vlastně dasya. They can accept him as their friend. Lze dokonce přijmout Pána Krišnu jako Shakya svého mood. přítele, to je Friendly mood. nálada Shakti, přátelská. And also they can accept Supreme Godhead as their lover. A dokonce lze poznat Krišnu jako svého milence. In this all moods, sadhaka can exchange their love. Ve všech těch náladách může sadhaka si vyměňovat That lásku is our s Bhagavanem. highest sadhana. When sadhaka get this ability to exchange his love with Supreme Godhead. A to je to nejvyšší, když sadhaka dosáhne schopnosti vyměňovat si s Bhagavanem lásku vzájemně. He has this sweet nature to exchange his love also. Má tu přirozenost vyměňovat tu lásku. In one way, he said that Yome Vaishya Vrinute Tena Labhya Stashaiva Atma Vipranute Tanum Shama. In one way, he said that yes, he can get to whom I will surrender, Říká, že půjde těm, kdo se může to whom I'll give myself. těm se odezdávám Only they sebe. can get, no one other. Jenom ten může získat Krišnu. No one can get me, no one can realize me, no one can feel my everything without my desire, not by their efforts. Ne svoji vlastní snahu. When I'll give myself to them, then they will realize me, then they can feel me, then they can get me. Když jim dám sám sebe, tak oni mě můžou Otherwise pochopit a můžou mě cítit. Jinak ne. But this word from Swam Bhagavan is, you can say, it's like external words Tato slova Bhagavanova můžeme považovat za nějaká vnější for slova. ordinary and very general sadhaka. Pro obecně, obyčejné lidi vlastně, pro masy lidské. That is his potency. To je jeho moc. He can do this. On to může udělat. Then why we are doing all our sadhana? Tak proč teda potom děláme veškerou tu naši sadhanu? If it depends on his desire, Pak, když to záleží na jeho přání. no one can get him without his desire. Když nikdo nemůže získat Krišnu bez Krišného Maybe. přání. I will spend my life to do his sadhana. Třeba můžu celý And život at the end of my life,
tím, že budu should not get this praktikovat desire. No, I'll not give myself to Prema. celý život budu praktikovat sadhanu a na konci života Krišna řekne, že nemá náladu mi dát tu Premu. That means my whole lifetime was like a big zero. To pak by znamenalo, že celý můj život byl jedna velká nula. That is the great point in bhakti path. That by this bhakti cestě. You can force Swam Bhagavan to give himself to sadhaka. Protože v cestě bhakti můžete dokonce přinutit Pána Krišnu, aby se vám dal. Ye yathamang prapadyante tang tataiva bhajamyaham. I'll give result how the sadhaka will want. And here he is using this word aham bhajami. Tady používá slovo aham bhajami. Only sadhaka is not worshipping Swam Bhagavana. Bhagavan also worshipping sadhakas. Že se neděje jenom, že by sadhaka uctíval Bhagavana, ale zároveň Bhagavan Because uctívá sadhaku. Bhakta, the devotees, and Bhagavan, Bhakta a they are for each other. Oni jsou pro sebe navzájem. Bhagavan is for bhaktas, Bhagavan je pro bhakti and bhakta is for Bhagavan. a bhakta je pro Bhagavan. That's why Bhagavan also wants to get his devotees very near to him. Takže si vlastně i Krišna přeje, aby se ti jeho Not in an ordinary or general way. Ne obyčejným běžným způsobem. He wants his devotees without some special mood, with some special mood, On si přeje ty své oddané like parental mood. speciální I want to play with them like friendly mood. přátelské, například si s nima hrát. I want to get care from them. This parental mood. Ty rodičovské náladě si přeje, aby se o nich starali. I want to get sweet service from them. It's very near servantal mood. Sladkou službu, ten služebnické Sadhaka, in this mood as a servant, that has very nice points. Some certain points is there. They have so many servants. They have different qualities. Existují různí služebníci a to mají různý Some servants, they are following the order of their Prabhu, but not with happiness. Někteří služebníci sice jako slouží, následují pokyny toho pána, ale nejsou z toho nějak moc šťastní. They want to drop their work, duties. Chtěli by se jako spíš ty povinnosti zbavit. They are thinking that if I go always in front of my Prabhu, then maybe he will order again and again. Říkají si, že třeba když tam budou furt jako chodit s tím pánem, tak si bude furt objednávat znovu a znovu něco. This is one kind of servant. To je taky druh jeden vlastně služebník. Another kind of servant? Yes, they are following words of his Prabhu, but not really with happiness. Oh, he's giving so much order always. No, zase nějaký jiný druh služebníků taky to sice následuje, ale taky z toho teda není šťastný. It is like that I will take some rest or something. Říká, že ty služby nějak moc, bych si chtěl vypočinout. But the highest stage of servant, like kinkara. Ten nejvyšší druh vlastně, nejvyšší stádium služby, kinkara. Their mood is like kinkarome. They are always waiting to get order from their Prabhu. Neustále čekají, aby mohli dostat další pokyn ke službě. Maybe there has no duty. Then they will ask, Když nemají žádný povinnosti zrovna, tak se sami ptají, co by mohli dělat. They want to praise always to their Prabhu. Pořád je to svýho pána prosit o nějakou službu. Sadhaka means this kind of mood. A sadhaka znamená tenhle druh Ishta. nálady. Then Krishna will be happy, Bhagavan will be happy V tom případě Krishna bude velmi with šťastný this servant. s takovým služebníkem. And the highest mood is the sweet, loving mood, madhurarati. Nejvyšší rasa je ta madhurya, vlastně milostný, sladký vztah. Bhagavan,
he wants his devotees in this mood. Bhagavan si přeje své oddané mít v téhle He náladu. explained by his words. A vysvětluje to svými slovy. ঐশ্বর্য জ্ঞানেতে সব জগৎ মিশ্রিত ঐশ্বর্য শিথিল প্রেমে নহে মোর কৃত. There has all this planetary system, they are worshipping me with Aishwarya, opulences. Tam vlastně ve všech planetárních systémech mě uctívají, ale vlastně s tím bohatstvím, s těma... But this all is not touching my heart. Ale tímhletím jako se nedotknou mýho srdce. Who can offer his love, his bhakti to me with some special mood? Je potřeba mě uctívat zvláštním způsobem. Then it is touching my heart. Tak se dotkne mého srdce. Then I want to reciprocate like their mood. Potom přeju sám It is získat his desire. When sadhaka will want Swam Bhagavan with some special mood, Když se bude oddaný přátel toho pána then he will run to them. způsobem tímto, tak Krishna poběží sám za ním. What Brahma said to Krishna, Jnani prayashamudapashya namanta eva jivanti shammukaritam bhavadiya vartam sthane sthitam srutigatam tanuvan manobhir ye prayasha jita pyoshito istrilakyam. After he realized this all path, A to říká Brahma. Brahma Krishnovi, když pochopil všechny ty cesty. he explained these truths to Krishna. Tak Brahma to vysvětluje vlastně Krishnovi tyhle ty pravdy. Now I got the point. A říká, já už jsem to pochopil. Krishna asked, which point? Co si pochopil, se ptá Krishna. He said, how one can achieve you? Jak tě může člověk dosáhnout, říká Brahma. How one can get this high stage as a pure devotee? Jak se může člověk dosáhnout toho stádia čisté oddanosti nejvyšší. And Krishna asked, how? A Krishna říká, tak jak? Then Brahma start to explain Jnani prayasam udapasya. V tu chvíli začne Brahma First, sadhaka vysvětlovat. has to leave all the activities Říká, že za první musí sadhaka zanechat všechny jiné like činnosti, yoga, jako je jnana, yoga. and they have to accept the path of bhakti. A musí přijmout cestu oddanosti. Then they have to take shelter on your devotee. Potom musí přijmout útočiště u oddaných. They have to take shelter on the lotus feet of your devotee as their guru. A musí přijmout útočiště u lotosových nohou oddaného ve formě guru. Then, which instruction she will give to sadhaka, if sadhaka will follow by three ways: mental, by speaking, and physically. A musí potom ten sadhaka následovat ty guruové instrukce 3 způsoby, vlastně slovy, Very myšlenkami carefully. a činy. Velmi opatrně a pečlivě. Then, that's not to go to you. They are not to go to you. You will run to them, to your devotee. A potom vlastně oni ty oddaní nepůjdou za The tebou. sadhaka will stay in his Ty own poběžíš place, za nima. Ty oddaní budou stát furt na tom svém místě, ale ty and poběžíš za nima. you will run to them, to all these kinds of sadhakas, Sám poběžíš za tímhle druhem oddaných. to give yourself to them. Protože It's like an offering. That's why we need bhakti. Without bhakti, Krishna asked, "Oh Brahma, if somebody leaves the bhakti path and if they will try with the other path, that means karma, sankhya, jnana, Krishna yoga, se ptá Brahmy, může někdo třeba to opustit, tu bhakti a žít jinou cestou, třeba tou jnánou, nebo... Brahma said, yes, they can try, no problem. Brahma říká, jo, můžou to zkusit. If they have žádný this problém. desire, Když si then to they can přejou, try. Když si to přejou, tak to But- můžou zkusit. They will not get anything.
ale nic nezískají. Sreyasratin bhakti mudashatte vibhu klishyanti ye kevala bodhalabdhai teshamasho kleshalayva shishyate nanya yathasthuna tushavabhatana. Yes, anyone can try with any way, but if they will live this bhakti path, Ano, každý může zkoušet jakoukoliv cestu, ale když budou žít bhakti cestou, at the end of their sadhana, they will get a big zero. když nebudou žít tou bhakti cestou, tak na konci života získají velkou nulu. They can try life after life, no Můžou to problem, zkoušet život za životem, to nevadí. but they will not get you. They will not achieve. Ale nezískají tebe. They will not realize you Nepochopí tě. because where is bhakti? There is you. Protože tam, kde je bhakti, tam seš ty. You are taking rest in the heart of your devotee. Ty vlastně přijímáš útočiště ve srdcích Bhakti svých hridaya mor shatata visram. You said this. Ty jsi to sám řekl. That I am taking rest in the heart of my devotees. Jsi sám řekl, že odpočíváš ve srdcích svých odaných. I'm not living in Vaikuntha. Naham tishtami Vaikunthe. Říkáš, že nežiješ na Vajkuntě. I'm not living in the heart of the yogis, jnanis. Říkáš, že nežiješ Yoginam v srdcích hridaya jogínů. macha. Mat bhakta yatra gayanti. Tatra tishtami narada. Oh Narada, you know? Where I am always living? Where my devotees, they are talking about me. Kde já teda žiju? Já žiju tam, kde jsou odaný. Where my devotees, they want me. Odaných, kteří mi Where my chtějí, devotees crying for me. odaných, kteří pro mě Where my pláčí, devotees singing for me. kteří pro mě Where zpívají, my devotees waiting for me. kteří na mě čekají. I will always there. Vždycky budu tam. We are talking about Krishna. Krishna is here also now. My teď tady mluvíme o Krišnu. Only you have to realize this. Jenom to musíte You have pochopit. to feel this by your heart. Musíte to cítit srdcem. Now, Swam Bhagavan is here. Teď je tady Bhagavan. Because he put all his senses everywhere, every corner in this all planetary system. Protože on dal svoje smysly všude možně do všech Šarvata, koutů planetárního systému. Panipadam tat, Sharvata, Shirotakshunham, Sharvatokshi Shiromkham. Why? Proč? Everywhere. His eyes is there. Oči His ears is there. a uši, His vyšší hand, his Pána lotus a feet. jeho ruce a jeho lotusové nohy jsou He put všude. everywhere, all the corners Úplně in this všude, v planetary každém system. rohu, po celém planetárním systému. Proč? Only to reciprocate with his devotees. Jenom aby se mohl setkávat s těmi odanými. He likes to see his devotees is talking about him. Protože mu se to líbí, vidět ty He odané, likes to hear jak se o něm his baví. devotee, what they are talking about Rád him. si poslechne, co o něm říkají. He likes to give some things to his devotees. A taky moc rád dává něco He odaným. likes to accept his devotees on his lotus feet. A rád přijímá ty odané u svých lotusů. That's why he put everything everywhere. Proto dal vlastně In this všechno planetary system. všude, v celém planetárním systému. Maybe here, maybe we are here, but here also we can feel him. My jsme možná teď tady a můžeme tady určitě cítit Krišnu taky. Here also he put his eyes, Protože i ears, sem on dal svoje hand oči, and uši, lotus feet. ruce a lotusové Everything. nohy. He's waiting for us. Čeká tu na nás. That is his great mercy that Bhagavan, Supreme Godhead, is waiting for his devotees. To je jeho velká milost, že vlastně on, nejvyšší Bůh, čeká na své odané. But we are so fallen that we cannot feel it. A my jsme tak pokleslí, že to nejsme schopni cítit, nejsme to schopni pochopit. That's why we need to follow the path of bhakti. Z toho důvodu potřebujeme následovat cestu odanosti. How? Jak? By which bhakti we can worship him, Swam Bhagavan? Jakou bhakti můžeme uctívat Bhagavana? We have these qualities Máme ty schopnosti, to see him, aby jsme ho viděli, to hear some things from him. aby jsme od něj něco slyšeli? Nemáme. We have this material body, My máme hmotné tělo, does not? je to tak? We have this material mind.
Mind is not material, heart is not material. hmotnou mysl. But now we are here and so many darkness, so many attachments, it's come. Sice mysl a srdce nejsou materiální, And ale we are jsme really tady attached. také znečištěná spoustou věcí materiální. We cannot leave these attachments. A nejsme schopni to We have not this připoutanosti ability opustit. that just detach from this all by Nejsme, our effort. nejsme schopni se odpoutat od všech těchto věcí. But it will follow the path of bhakti. Ale jestliže budeme následovat cestu By bhakti, these material senses also we can achieve Krishna. tak můžeme Krišnu dosáhnout dokonce i těma materiálníma smyslama. Krishna nama gunadi no bhavet grajyam indriyai shivan mukhe hi juhado shayameva spurattada. It will manifest, On se nám sám zjeví. not by our effort, it will Nebude manifest to by naším itself. úsilím, ale z jeho vůle. But A kdy? when our mind will go in favor of Krishna, Swam Bhagavan. A to bude tehdy, když naše mysl povede k Otherwise we cannot úsilí. chant his name, we cannot sing his name, we cannot think about him. Jinak nemůžeme vlastně zpívat jeho jméno, myslet na něj. By this